Jak to funguje, když si objednáte v Británii balíček? Jak funguje pošta, tedy Royal Mail, a nebo jak fungují různé přepravní společnosti či kurýři? Tak, samozřejmě, když jste doma, tak normálně zazvoní a balíček vám vydají, to je stejné jako v Čechách. Všem, když doma nejste, tak velmi málo kdy se stává, že vám hodí lístek, abyste si došli na poštu. To většinou nedělají, většinou to dělají tak, že vám ty společnosti nechají balíček u sousedů. Prostě vám hodí takovýhle lístek a na něm je většinou napsáno, balíček je u vašich sousedů v čísle, a teď vám napíšou, u kterého souseda vám to nechali. Buď v jiném bytě nebo v jiném domě, podle toho, kde bydlíte. A vy potom prostě jdete k těm sousedům a ten soused vám ten balíček dá, protože ví, že zase, když on nebude doma, tak třeba vy budete doma a jeho balíček skončí u vás. Takže to je poměrně normální praxe, ovšem někdy nejsou sousedi doma nebo prostě z nějakých různých jiných důvodů vám tam nenechají u sousedů, tak vám to nechají před dveřma. A prostě přijdete domů a před dveřma máte balíček. Nejenom, že když bydlíte v bytě, tak na chodbě, ale zároveň, když bydlíte v domě a nikdo prostě není doma, tak vám to nechají prostě před dveřma. A protože většinou v Británii nefungují zahrádky, že máte jako uzavíratelný vchod, tak prostě vlastně může kdokoliv přijít z ulice a vzít vám balíček. Zajímavé je, že i když bydlíte v poměrně problematické části Londýna, kde třeba klidně, řekněme, ve východním Londýně opravdu bývá na pořadu dne, že je opravdu jeden trestný čin páchán nožem, tedy nějaké napadení nebo vražda nožem, tak i v takové části Londýna často vaše balíčky zůstávají neporušené. Tak to je asi, to je docela jako takové absurdní, až možná i vtipné, nevím, teda no vtipné. Zajímavé ale, co je, kde vám jsou schopni pošťáci nechat balíček. Když jim prostě přijde třeba blbý nechat ho opravdu tak, aby byl viditelný z ulice, tak to udělají třeba, že vám to dají třeba za květináč nebo někam třeba jakoby za auto. Lístek jsem si vyloženě nechala, to je od dopravní služby Yodel, ale to je jedno, oni to dělají skoro všichni. A tady doslova píšou, já to tady přečtu, please under your car back driver side. To znamená, že balíček nechali pod autem, jakoby za zadním sedadlem za řidičem. To znamená vpravo vzadu. Což je dost vtipný, protože tohle je balíček, který jako oni dali, a ten balíček byl pro mě, ale oni mi ho dali, protože vlastně máme takový jako dvojdům, a oni ho dali sousedovi, prostě to auto parkovalo vedle, oni ho dali jako sousedovi pod auto, takže naštěstí jako všechno dopadlo dobře, takže soused jako nevyjel, takže balíček byl v pořádku, ale prostě oni někdy fakt udělají to, že prostě před tím domem oni nerozlišují, jestli je to dvojdům, že někdy jsou jako, že jsou fakt jako, že dva domy s jedním vchodem, a nebo prostě jeden dům, ale jsou v něm, i když vypadá zvenku jako rodinný, tak jsou tam třeba dvě patra. No, takže někdy se může stát i fakt jako tahle absurdní situace, kdy vám prostě ten balíček hodí, jim vůbec nevíte kam, nebo si ho přejedete autem případně a podobně. A nebo můžete tím autem, nebo je vaše to auto, vy můžete tím autem prostě vyjet, a než najdete ten lístek třeba. Tak jo, tak to je všechno, to je taková zábavná věc, jak se tady doručuje pošta a jak se nechává pošta. Nebo když máte ještě otevřené okno, jsem zapomněla říct třeba, tak vám ho hodí tím oknem dovnitř. Pak jenom prostrčí ruku, vyfotí to mobilem, dají to do systému, že vám ho tam někam jako hodili. Je to zajímavý. Prostě vám ten balíček jako doručí, nechají a nemusíte si pro něj chodit. A většinou vám to fakt jako nikdo neukradne. Jo? Tady se opravdu řeší jiný věc. Balíčky většinou málo kdo krade. Tak to je taková jako docela pozitivní věc, někdy docela i vtipná. Tak jo, mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.